Tato dvojice si připsala své první výhry 8. srpna v Karlových Varech, kde zvítězila právě Iris s Evou Buriánkou. Bylo to první vítězství jak pro Klisnu, tak pro jezdkyni. Se zdá, že zástupkyně stáje Filipův kůň je v boxech, takže na řadu přicházejí poslední dvě startovní čísla, 15 Big Bobby a 16 Finiga. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý bod dnešního programu Cena společenství Nelsev Handicap 4. kategorie. Na 1400 metrů odstartován, po startu jde do čela dostihu Nombeko, společně s ní je vpředu také Napoleon Bay. Napoleon Bay se ujímá vedení, Nombeko na druhé pozici, ale z nížku tam jdou Lukas Warrior a také při bariéře se posouvá dopředu Marie de Orval. Takže po prvních stovkách metrů v čele dostihu Marie de Orval spolu s Napoleon Bayem, za nimi třetí následuje Lukas Warrior, na čtvrté pozici Rabbit Spirit, na páté je tam potom Lavida, na šesté příčce následuje Nombeko, sedmý je Boston Shamal, za ním pak následuje na osmé pozici už daleko od čela dostihu Wolverine spolu s Framem, dále v té zhuštěnější druhé části startovního pole jsou Forte, za ním Taravera, dále Iris, Big Bobby a vzadu pole Bíšik s Finigo a Westerwoldem. V čele dostihu mezitím s náskokem tří délek vede Marie de Orval se Sabinou Mokrošovou v sedle, přivádí pole do cílové roviny. Na druhé pozici Napoleon Bay, třetí vytočil u bariéry Rabbit Spirit. Na čtvrté pozici vnějškem jdoucí Lukas Warrior, na páté příčce je tam potom Lavida. Koně jsou ve finiši posledních 300 metrů do cíle. Napoleon Bay teď vyrovnává Marie de Orval u bariéry, ale hrozí Rabbit Spirit a stále je tam ve hře i dvojice Lavida s Lukas Warriorem. Bíšik podle bariéry finišuje, nicméně je to Napoleon Bay, který se brání Rabbit Spiritovi, bude to Napoleon Bay nebo Rabbit Spirit, tříletí bojují o triumf, Napoleon Bay první, Rabbit Spirit druhý, třetí, Lavida čtvrtá, Marie de Orval pátý, nakonec dá se Fram. To byl doběh dnešního druhého dostihu Ceny společenství INELSEF, jak se patří v cíli, vyrovnaný handicap, tam byl po dostihu pád vítězné žákyně Zuzany Jeničkové z Napoleon Baye. Doufejme, že bude všechno v pořádku, jak s koněm, tak s jezdkyní, protože se jedná o první životní vítězství této jezdkyně. Zatím oficiálně tedy vítězem druhého dostihu Ceny společenství INELSEF kůň číslo 5 Napoleon Bay s žákyní Zuzanou Jeničkovou.